To video je jedno ze 7 videí k výročí 350 let od úmrtí učitele národů Jana Amose Komenského. Žáci a žákyně, soucítím s vámi. Víte, co já a mý kamarádi trošku stárnem? A nikdy se mi kamarádi postesknou. Hej, kámo, ty jo. Kdyby mi mohlo být zase 14 roků, to by byla paráda. Cože? To mi fakt jako chceš říct, že bys chtěl být každý den zavřený 6 hodin, někdy 8 hodin v nějaký starý budově na tvrdý židli, z níž se nemůžeš hnout a poslouchat celou dobu věci, kterým nevíš, čemu ti budou? Nebo hůř, který jsi si jistý, že ti nikdy k ničemu nebudou? To bys vážně chtěl? A to bys jako vážně chtěl jíst v jídelně UHO a nemoct utíct z místnosti, když tvůj spolužák zarve barvu a smrdí to po celý třídě a ty se nemůžeš hnout? To bys vážně chtěl? Co jsi říkal? Lidi, fakt vám nezávidím. A vlastně jsem už rád, že to mám za sebou a jsem pánem vlastního času. Těšte se, jednou to skončí. No, na druhou stranu, kdybych nechodil do školy, tak bych nejspíš nemohl točit tohle video, protože bych nerozuměl tamhle těm symbolům, těm písmenkům a nejspíš bych nezvládl ani napsat scénář. Představte si drsný příběh. Je vám 12 let a během krátkého období ztratíte tátu, mámu i sourozence důsledkem nějaké epidemie. Ujme se vás teta a protože její rodina není moc bohatá, musíte už pracovat a nechodíte do školy. No a tohle to se někomu stalo. Stalo se to mladýmu Komenskýmu. Když jako mladík pracoval, zjistil, že bez školy nemá šanci na lepší život. A poznal to proto, protože důležité věci poznáte až tehdy, když o ně přijdete. Komenský se potom do školy dostal a stal se tak hladovým, vytrvalým, chtivým studentem, že byl nejlepší ze všech. A nejenom, že byl nejlepší ze všech, ale celý zbytek svého života strávil tím, aby zlepšoval školství. A ostatní lidi, děti, kteří neměli v tu dobu žádnou naději na lepší budoucnost, tu budoucnost dostali. No, kdyby dneska Komenský viděl naše školství, určitě by měl ze spoustu věcí radost. Nicméně je hodně co zlepšovat. To všichni víme. I dnes potřebuje školství zásadní změny k lepšímu. Ale nebojte, blízká se už na lepší časy. 3 návrhy od Komenského pro naše školství. Za prvý, makroskills je víc než mikroskills. Prostě lidi, kteří neumí dělat jako v opice jenom jednu věc dobře, ale lidi s rozhledem, kteří si poradí, ať bude 21. století vypadat jakkoliv. Za druhý, transformace je víc než informace. Důležitější než vědomosti je charakter člověka. Prostě lidskost, protože i ten člověk, který hodně ví, může být pěkná svině a může být mnohem nebezpečnější, než kdyby radši byl svině a nic nevěděl. Znalost bezcnosti je jako zlatá spona v rypáku svině. Za třetí, hra je víc než známky. Prostě škola hrou. Prostě, aby škola byla taková zábava a hra, aby jsme se učili, aniž by jsme to věděli, že se učíme. Jak by vypadala naše generace, kdyby se těšila do školy, kdyby škola vzdělávala hlavně charakter, kdyby z něj vycházeli lidé s všeobecným rozhledem. Mám pro vás 3 návrhy, jak zlepšit školství přímo ze školních lavic. Za prvý, fandi učitelům, kteří se snaží učit jinak. Nedělej jim to těžší. Kdo inovuje, dělá chyby. Odpustím to, fandí jim. Za druhý, zamiluj si předměty, které ti pomohou dát rozhled. Dějepis, občanka, matika a všechny výchovy. Nikdo neví, co budoucnost přinese. Jedno je ale jasné. Šanci uspět v 21. století mají lidé, kteří mají všeobecný rozhled
a dobrý charakter. Za třetí, když už ve škole musíš trávit tisíce hodin, zkus se aktivně zapojit v tom, aby byla lepším místem. A zkus jako mladý Komenský školu zlepšovat zevnitř. Škola má být dílnou lidskosti, nikoliv mučírnou ducha.